Takže modré podoledne, ještě jednou, ještě stáhnu tu hudbu. Tak. Chci říci, že jsem hrál jenom jednu hru, tenhle té zajímavé deskové záležitosti. Tak se omlouvám, jestli budu nějaké nesmysly. Mám tady Heaga v chatu, tak on mi určitě rád, když tak pomůže, nebo když mu říkat nějaké nesmysly, tak mě opraví. A jak ještě k té předchozí hře, těm kart, tak se mi to docela líbilo. Už potom v tom, té pokročilejší fázi. Určitě tam ten taktického ducha to má. Ale teď hrajeme Zaklínače. To pořád zřuje jak blázen. Zase dneska už té hudby bylo dost. Teď to není slyšet vůbec, nebo co? Ne, je. Tak já dám offline. Minule jsem hrál proti Tris. O jeden bod jsem prohrál. O jeden bod jsem prohrál. Protože jsem se blbec nekoukal na to, kolik má bodů. Říkal jsem si, když plním třetí úkol, tak je to v pohodě. Počkej, já chci hrát novou hru, ale... Asi ji tam nechám zase, protože to je pochopitelně strašně atraktivní, když tam hraje Tris. No, dáme tam teda tři úkoly a začneme hru. Takže, teď jste viděli, ale to všichni znáte, ta hra už má něco za sebou, neřvi. Takže, máme tady dva úkoly a jeden z nich si vybereme. Jeden je za 16 bodů, plus k tomu něco, že? A tady ten je za 12 bodů. Při splnění. No. Abyste ten úkol spustili, tak musíte mít tyhle ty dva hlavní zdroje. Ty se vám tady ukazují dole. Modré zdroje, červené a fialové. Tady náš Geralt z Rivie, tak ten jede hlavně na červené zdroje. A to ještě není věc, to si pak ukážeme. No, modrý, nevím. Tohle to je jaký? To je ten fialový? To je ten fialový, on to je blbě vidět. Abych si dal si tu 16. A nevím, jak hodně je potřeba tady o tom přemýšlet, o těch úkolech. Ale přečteme si je oba dva. Máme tady Wolf Wranglera. Vysoko v horách začala skupinka vlků trhat karavany na kusy. Lidé říkají, že je vede záhadný elf, který je stejně krvelečný jako celá smečka, jenž vede. Takže je to teda, aby se spustil hlavní úkol, potřebujete tyhle ty dva hlavní zdroje. Musíte být v lokaci Wengerberg a úkolem je ulov Wolf Wranglera. To jsou krásná jména. Bojuj, musíte bojovat. Nepřítel má 5 útok, 3 obrany. Opak řešíte pomocí kostek, hodem kostek. A pokud máte neúspěch v boji, tak musíte umístit 3 stříbrné nepřátelé do jiné, každé do jiné oblasti. A pokud máte neúspěch v obraně, tak utrpíte poškození za každý ten blok, který vám chybí. Jo. A máte tam ještě vedlejší úkol, které dostáváte další 2 body vítězné, BVčka. Musíte vyhrát na počet BVček. Kdo má nejvíc BVček, vyhrál. I když já jsem skončil třetí úkol a ona měla druhý úkol, tak vyhrála o jeden jediný bod, protože měla víc bodů za vedlejší úkoly a za bojování s příšerami. Takže trénuj na souboj, poraž jednoho nepřítele, to je tenhle ten úkol, což by měl být docela snadné, že nepřítele potkáte tak jako tak. Zjistit, jaký artefakt by mohl poskytovat tomu Blumberovi takovou moc. A teď tady můžete utratit 3 modré tyhle ty zdroje a dostanete 4 ty body vítězné. No. A podpora. Pár najatých žoldáků by se mohl hodit. Utrať 3 zlaťáky. No to přesně nevím, jak ta podpora funguje, ale to se asi dozvíme hned. A následky. Vytáhni jednu kartu štěstěny a obdržíš 2 modré zdroje. Zabil si. Jak to, že to víte už? Já ho nebudu ani brát ani. A druhý úkol je srážka světů. On je syn rolníka, ona elfsko lučišnící, přesvědč skojatel, aby uznali jejich lásku, jinak bude pár nucen utéct do Nilfgaardu. To je hezký úkol.
Ne, ona měla odehrané dva questy jenom. Já jsem tohle ukončil, protože jsem odehrál třetí quest. A tím to skončilo. Určitě to tak bylo. Protože jsem si říkal, no ona nemá ještě odehraný ani třetí quest, tak to jsem jasně vyhrál. Ale myslím si, že měla dva questy jenom. To se na to mohli podívat, teďka už je to ztracený asi. To by jedině, že by ten quest odehrála těsně předtím, než já jsem to ukončil, a to bych si snad všimnul. Když bylo to docela rychle, no. Lokace, zase tady máte ty dva hlavní zdroje, ten fialový a ten červený. Art Kraig. Přemluv skojatel přijmutí milenců, spojení Gouras může pomoci ke změně napětí v oblasti. Vedlejší úkol, požádej o pomoc z Dryády, běž do Brokilonu. Dostanete 3 vítězné body. No takhle roztahané, že tam musíte jako chodit a teď potkáte ty příšery a ještě potkáte nešťastné události, které se vám stávají. Vysvětli politické výhody ze spolupráce, utrať 2 fialové zdroje, dostaneš 3 bodíky. To můžete kdekoliv, když stojíte tady na mapě, tak utratíte 3 prostě fialové body a dostanete 2 body a dostanete 3 vítězné body. A podpora, mohl bys poprosit o pomoc elfy, utrať 3 fialové. To by asi mělo fungovat rovnou. No, uvidíme. A následky. Vytáhni 2 karty štěstěny, 1 kartu vývoje a utrpíš dvě nešťastné náhody a rozšíříš válečnou stopu. Ta válečná stopa znamená, že tam přidává potvory anebo ty nešťastné události. Tak já si vezmu tenhle úkol. Ačkej, já se teda podívám na ty pravidla vítězství, protože tak jsem to jedině, že jsem to přehlédl, ale... Ale... Já mám pocit, že měla 2 úkoly splněný jenom. A to píšou, když hráč dokončí svou třetí kartu s úkolem, ukončí svůj aktuální tah. Poté každý z hráčů provede ještě jeden tah a pak hra končí. Ne, že musí mít oba dva hotový úkol. A tady v případě remízy platí pravidla, ale remíza být nemusí. Prostě já jsem měl třetí úkol, hra skončila, ona měla 2 úkoly. Ale měla víc bodů, protože měla víc vedlejších úkolů a porazila víc příšer. Tak to je. Tak a hleďte, Geralt z Rivie je Kaer Morhen. To je klasika, tam začínala jednička, že jo? Hra. A kde je ta potvora? A ji nevidím. To je jedno, ona se někde objeví. Kde je? Ji nevidím. Jo, tady je. Ve Vizimě, pochopitelně, někde jinde. Tak jo, takže máme teda úkol a teď máme tady přesun, vyšetřování. Vytáhneme si kartu a provedeme. A za to my si dostáváme i ty zdroje, jestli se nepletu. Vývoj, tam dostáváme karty, které si suneme sem, to jsou schopnosti a předměty. S těmi pracujeme, když hážeme těmi kostkami, tak aby jsme dostali správný počet útoků. No mají jedno kolo navíc, a když ten třetí úkol nedokončí, tak to nedokončí prostě. Ne, nemají kolo navíc, dohrávají kolo, ne? Já jsem neměl remízu, ale... Já jsem vyhrál, já jsem měl třetí quest, ale nevyhrál jsem na body. A tady si nějaký rychlý přesun, to jsem nikdy nepoužil. Přesuň se k figurku o 2 tahy, ale vytáhni si jednu kartu neštěstí. O 2 tahy, tohle je jeden tah. Tohle jsou 2 tahy u dalšího místa, tohle je druhý tah. A tady tyhle ještě tohleto znamená, že v tom té lokaci dostanete ten zdroj, to znamená fialový zdroj a červený zdroj. A my teda potřebujeme 5 fialových, teda my potřebujeme hodně fialových, to jsem si neměl brát pro boha. A tady ještě zajímavý to, že každá ta postava má jiný počet těch bodů, které potřebuje k tomu, aby získal hlavní zdroj. Geralt je teda na sílu, tak stačí 3 ty jednotky, aby dostal ten hlavní zdroj. 5 magie a ježišmarja, 7, 10, 12 tady těch fialových zdrojů budu potřebovat.
A speciální akce, navíjí všechny elektřiny z té karty vývoje. Jo, jo, jo. To tam myslím, jak psal. Tak já nevím, já jsem prohrál, protože jsem byl, nebyl jsem první, ale byl jsem druhý, protože jsem měl méně bodů, o jeden bod. Ale měl jsem tam ikonku, že jsem dokončil hru, to jo, to jsem tam měl pod tím, dokončil si první hru. Ale nevyhrál jsem, byl jsem druhý, protože jsem měl méně bodů. Tak. Tak se budeme asi přesouvat, ne? Co tady, jinak teda se tady různě rozmisťují, buď to tady ty nešťastné karty, karty neštěstí, anebo takovéhle stříbrné, zlaté a bronzové ikony, což jsou nepřátelé. Tady je bronzový nepřítel. A vy s ním musíte pak bojovat. A já to nebudu stíhat zvládat, takže... Tohle to je to, co jsem tak nějak pochytil pod té první hry, no. Fialový. Chci fialový, dej to sem. A já potřebuji červený teda, no ale... Ještě máme jednu akci. Buď to vyšetřování, anebo vývoj. Asi dám vyšetřování. Zkusíme červenou kartu. Úkol. Polaž jedno bronzové monstrum. Získáš jedno BV. Jeden vítězný bod. A jednu červenou, jeden červený zdroj. To je pěkné. A vyřešit. Tak, dostali jsme vlka, který má dvě útok, jednu obranu. Já nevím, no mě to nerozčilo, protože já jsem prohrál na body, no. Tak nevím, tak jsme, třeba hrajeme každý úplně jinou hru. A nebo já třeba jsem to špatně přečet teda, no. Tak uvidíme, až dokončíme tuhle hru, tak uvidíme. Před hodem rozšiř válečnou stopu a sakra, neúspěch. Když neúspěšně budeme útočit, tak utrpíme jednu nešťastnou kartu. A když se budeme neúspěšně bránit, tak utrpíme jedno zranění. A to si pak můžeme odpočinkem léčit, ale... Tak jo, no. Tak válečná stopa. A vlk. Hodíme kostkami. Tak už teď vidím, že to je špatně, ne, je to dobře. Protože takhle, můžeme kliknout. Hop, hop. A hop. Úspěch. Večer z Regis. To je ten úkol, takže my jsme porazili bronzovou potvoru a získali jsme jedno BV. Tak teďka repočet, to nebudu komentovat, protože to je strašně rychlý. Teď se vlastně natahu já. Asi bych chtěl jít sem, že jo. To je tady, mě stačí tři červený a mám tohle ten zdroj. A já jdu sem. Je tam jedna bronzová příšera, to vždycky asi musíme pořešit. Vezmu si fialovou. A ještě jedna akce, vyšetřování, nebo já si dám vývoj. Jo, to nám vždycky pomáhá v tom souboji. Na začátku boje můžete utratit jedno toto, nevím co to je teda, ale jedno toto. Z této karty pro opětovný hod bojových kostek během boje. Dobře, to je to nabití vlastně, že jo? To je to, když se napiju. Jo, jo, to je tohle. Já nevím, jak tomu říkají. A jedno. Na začátku boje můžeš utratit jedno toto pro tuto kartu, abys tak ignoroval všechny efekty před hodem pro zbytek tohoto boje. Máme tady Nekera. Úspěch, získám jeden zlaťák, zlotý, neúspěch, umístit jednu stříbrnou příšeru v tomto regionu. To je udělání, bod udělání. Ježišmarja, to zní strašně dvojsmyslně.
a neúspěch utrpíš poškození. Musíme teda hodit dva meče a dva štíty. Tak to se asi povedlo naštěstí tady tím posledním hodem. Jo, Trista má magii, no, to jo. Asi dal nějakou moudrost přírody. Co si možná vzal velké sousto s tou fialovou. Jo, já to nemám nabité, že jo, vlastně, já bych se musel napít. Mám tady dvě akce, takže když se také napiju, já to budu jako zkoušet ještě pořád, já ještě pořád nevím, no. Jo, mám tam jeden bod. A ještě můžu třeba vyšetřovat. A nebo jít někam dál. A tady nedostanu žádný zdroj, jo. A to mi řekni, proč to je to srdíčko. To se bude milovat s někým. Já vím, že Zaklínač je hodně o sexu. To se furt někdo miluje. Získáš jedno fialové. Jeden fialový zdroj. Je, a umístí nešťastnou kartu do své oblasti. Pokud to jde. Jako kam to můžu dát? Oh, fuj, to je hnusárna. A to je tady jo, to jsem si teda pomohl. No počkej, já už tady můžu utratit něco, že jo? Jo. Teďka utratím ty dva fialové a dostanu tři vítězné body, jo? Tady BV, tak. Splnil jsem vedlejší úkol a mám 4 body. No tak hele, uvidíme, jak to bude s tou. Já jsem fakt, jsem si myslel, že jsem vyhrál právě. A pak koukám, že já jsem druhý. Tak uvidíme, no. Já jako zase tak to neznám tu hru přesně, abych tady mohl přesně argumentovat. Neúspěch, ale neúspěch, proč to tak zve pořád? Já to dostanu taky, ale tady občas, jo, tady víte, interakce hráče, ale je to teďka v přesahu ta karta. Hoď hrdinskými kostkami, když neúspěš, utrpíš jedno poškození, jo. My jste měli dát, ne, ruka, jasně. Co tady je ta aktivita, jo? Já se ještě musím podívat. Já nechci být vepři totiž s Heagem, ale prostě vím, že jsem prostě včera skončil předevčí. Proč to tak zve? A nebo teda tak jsem vyhrál, tak to je taky dobrý. To já nechci úplně. Já musím do menu, abych to... No to ne, no. Řeším jinak, že jo? Tak, a je to máš utrum. Čekej. Je mi to taky právě divný, že já jsem se tak právě hnal. A tady to píšou, hráč s největším BV na konci hry je vítězem. Je to tam? Tady to je věta, která to jasně říká. I když to ukončíš a ten má druhej to, tak když má víc BV, tak prostě je vítězem. A už se o to nebudu bavit. Aha, pozor, tak tohle je zajímavá informace. Tam u těch měst je srdíčko. To znamená tady... Elander a Duen Canel, tak píše Heak, že když jsi zraněn, tak to vyléčí bod dvě srdíčka nebo to zelené srdíčko. To zelené to je větší poškození, že jo, jestli to dobře chápu. No haleďte, já půjdu zase sem. Ale to je pro mě ideální. A kam musím potom jít? Asi vezmu se fialovou. Dáme vyšetřovačku nebo vývoj. Ten vývoj se mi zná docela fajn, protože mi to kolikrát zachránilo krk.
Dám si tohle, protože mi to vytvoří tento znak. Jo. Já bych fakt strašně jsem chtěl vyhrát. A byl jsem strašně smutný, že to je o jeden bod, jinak by si to nepamatoval, jo, ale tohle jsem si fakt pamatoval strašně. Skupina zlodějů. 3 útok a 2 obrana. Před hodem každý hrdina v této oblasti ztratí 1 zlotý. To je skill, já mám 4. A úspěch získáš 2 zloté a neúspěch v obraně utrpíš 1 poškození. Tak jdeme na to. Jako líbí se mi, ta hra je pěkná. Asi je strašně fajn to hrát. A sakra. No, tak asi utrpím poškození. Je to fajn hrát ve více lidech teda. To může být strašně pěkný troll. Zahrátit se můžu. Tady si to můžeš ještě takhle kliknout a to je tak všechno. Au! Ale teďka musíte umístit někam žeton toho poškození. Pa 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 pa. To dám sem, to stejně nepoužívám většinou. Ještě pořád je ve slevě, tak já jsem si myslel, že už nebude, počkejte. Chci říct, že tato hra je teda ve slevě ještě, ale strašně krátkou dobu bude. Protože já jsem si říkal, když budu vysát večer, tak už to nikdo nekoupí ve slevě. Přátelé, 36 minut je to ještě za 1,5 eura. 1,5 eura, přátelé, to je kolik? 30, 40 korun. Na pravidle, s jakými kostkami hraju, to bych taky rád věděl. Kostky. O, tak tady je velký výběr těch kostek, tak pozor na to. Když efekt vyžaduje po hrdinu hodit jeho hrdinskými kostkami, hodí tedy celým svým setem hrdinských kostek. Bojové kostky nejsou hrdinské kostky. Hrdinské kostky nejsou bojové kostky, pozor. Když hráč opětovně hodí kostkami, musí se řídit podle nového výsledku. Většina kostek má jednu nebo více stran zaplněnou symbolem. Každá bojová kostka má jednu stranu prázdnou, což neposkytne žádný výsledek. Hrdinové mohou použít výsledek kostek na efekty vývoje karet vývoje. Některé efekty vyžadují hod kostkami. Hrdina bude úspěšný, když aspoň jedna kostka bude označena jako úspěch na jeho hrdinovi. Pár kostek má ikony meče nebo štítu. Tyto ikony reprezentují samotné kostky. Ne výsledek zhodu těmi kostkami. A tady máte náhled všech druhů kostek. Jo. Tady jsou Trisiny kostky, Mirigoldovy kostky a Japernovy kostky, nebo já nevím, jestli to čtu dobře. Každý hráč má 3 bílé. Ale já mám víc kostek než ostatní. To jsem si všiml, že chudinka malá neměla. Tyhle tu srdíčko, 2 srdíčka můžeme zničit tím, že si odpočineme. To je lehké zranění. A to vážné má takovou podobu zelené barvy a v něm je srdíčko. Tak to jenom jedno. Teď nevím, jestli jsem ukončit tak. Ať hraje tri zase, tak to můžete sledovat, ale pomalejší to prostě už nejde dát, no, bohužel. Teď změnila příšeru z něčeho na něco, já to nestačím číst. Ještě jsem dostal hru Embark. Ale tu vám zastreamuji jako varování spíš. Jerpen se čte ten trpaslík prý, tak jo. Já ten lore kolem Zaklínače nemám moc projetý. Četl jsem jednu knížku, hrál jsem 1,5 hry. O, a půlku ne, to spíš jednu hru. Hrál jsem první díl Zaklínače a četl jsem některou z knížek, ale musím si tu první asi. Si většinou dávám pozor, jestli čtu. Když tam je to asi u Zaklínače trošku komplikované, ne? Která je první, která je druhá, která je třetí. Jo, Jerpen. Jo, to jsi psal, ne? Jerpen, nebo Jerpen, jenom takhle Jerpen.
Já mám tendenci to asi vyslat anglicky, nebo všeho chutně. Tak chtěl bych ještě jednu fialovou a můžu sem? Počkej, dvě akce, jdem vyšetřovat tady něco. Já chci tohle, ukáž. Utrať jeden zlatý. Riveta, jo. Přesunul bys kvůli ní nebe i zemi a budeš tomu říkat maličkost. Zas nějaká, s kterou chrápal, ne? Geralt, tyjo. Já bych chtěl nějaký Geralt. Utrať jeden zlatý, no, tak děkuju, no. No, vím o tom, no, dobře. Já jsem vůbec něco vyšetřoval. Můžu se napít a vyléčit se, ale to si počkám. Teda napít. Počkej, já bych se mohl nabít, já tady nemám nabito totiž vůbec. Ale počkej, to udělám takhle, vývoj a příště se napiju. Jo a vidíte, tady z toho znamení, které tady vytvořím, z toho nabití, to je zvláštní, že, kombinace dvou karet, jednou kartou vytvořím tohoto znamení a druhou kartou, Quen, to je to znamení, že, to je to oblíbené znamení, vytvořím dvě obrany. A nebo tady mám odvar Rafarda Bílého. Na počátku budu mít utratit jedno to nabití z této karty k zabránění všech zranění, ale ne těch těžkých zranění. Jech utrpíš od nepřátel během tohoto boje. Aha. Taky zajímavý. A jak si tohle? A to vyřeším. Neklidné noci, jo. Neštěstí. Tvá mysl je zaslepena neustálými problémy, kvůli čemuž dokážeš usnout pouze na pár okamžiků během této noci. To mám taky, tuhletu kartu, pořád. Nipe, moje peněženka taky doufá, že Trachta už nebude hrát něco dalšího. Přátelé, už jsem dlouho neviděl žádnou pěknou hru. Takže v klidu. Až si budeš chtít příště odpočinout, nevykonávej to a zničí místo tohoto kartu, no, tak to je super, no, takže si neodpočinu. Ukončit tak. Tris ještě nesplnila žádný vedlejší úkol, má 0 bodů, ale to neznamená, že to nevyhraje. Uspěla, ale nevím, co se stalo. Je to moc rychlý, podle mě, já to nestíhám sledovat. Nevím. A válečná stopa, děkuju, ty jsi mi sem něco přidala. Ty jsi mi sem něco přidala, holka nešťastná. Čili, že to teda bylo? Až příště budeš jít odpočinout, nevykonávají to a místo toho tuto kartu, jo. A jak chceš, no. Já se nemůžu přesunout. Já mám vyšetřovat, já budu vyšetřovat. Inspektor Trachta musí vyšetřovat. Získáš jedno fialové, jeden fialový zdroj. A úkol, běž do Mahakanu. Odměna, získáš jeden fialový zdroj a dvě zlatky. Kde je Mahakan? Daleko strašně. Oh! Oh! A tak mohli bychom se rozejít chviličku, no. Dám si ještě vývoj jeden. Na začátku bude můžeš ztratit, takže jsi to říkal, že je tohle, takže se to jmenuje. Jen tenhle ten vývoják. Z této karty pro opětný hod bojových kostek během boje. Opětný hod kostek během boje. Jednou během boje můžeš použít jeden znak síly, aby každý jo, každá obrana vytvořila jeden extra útok. No, si tohle. A musíte to hlavně teda nabít, jo? Protože tohle to ne. Ale tyhle ty karty musíte nabít. Tím, že se napijete. A máme tady něco k vyřešení. Dezertéři. To je zase neštěstí do prkínka dubovýho. No jasně, já to budu jako takovou tu sílu, ne? On jak vždycky točil těma rukama. Nejvíc vybavení, jo, si dáváš. To je ta schopnost na předměty, nebo to vyšetřování? Tady jsou trošku jiné názvy, abych se v tom zorientoval. Dezertéři. Potulné skupiny dezertérů se pohybují poblíž farem a sytí se na úkor prostého lidu.
Umísti jednu nešťastnou kartu ve své oblasti a bojuj. Nepřítel má 3 útok. Neúspěch, utrpím jedno poškození. No, se nedá nic dělat. Pod tou lupou, jo. Ten vývoj, teda, takže tohleto. Jo, ještě to vyšlo. Trysy na tahu. Čeština je prosím tě ke stažení, já ji hned najdu, počkejte. Děkuji rozhodně autorům češtiny. A mě teda trošku vadí, když to hraju takhle single, tak nestačí opravdu sledovat. Nestačím sledovat tu hru toho protivníka. Možná kdybych ty karty uměl teda naspamět, tak asi ano, ale... Proč mám otevřených 50 000 karet? Teda internetu. Tady získáte tu češtinu, je to na Steamu přímo, někde v komunitě, ale tam máte odkaz. Jak to, že já nemůžu chodit? Proč se to tak děje? Teď nevím proč. Jenom proto, že tady mám toto? Že mi to likviduje i ten klasický přesun? Se pomohlo teda. Tak se ještě napiju. Jedna, tři, jo. Ajajajaj. Ty obrany mi moc nejdou. No přesně, no. Takže jedna obrana. Ach jo. Já to můžu vyřešit. Neúspěch. Utrpíš jedno zranění, jo. A tak to mi nevadí. Se přítel Driady, to bereš ty karty. Podívejte se, ona se teleportuje, ona vyhrává, ona už má 14 bodů. To mě štve, to nestačím sledovat. Proč to není pomalejší ještě o malinko? Nebo na odklikání prostě. Ale tohle jsem spatřil, dobře, dobře ti tak, máš 2 zranění. Ale jo, už je to tady, už tady můžeme frčet. Proč já nemůžu utratit... Toto. To je ta podpora, to já pro... Proč to nemůžu utratit? Ta podpora... Jak je to s tou podporou, Heagu? Máme jít do Brokolice, nebo něka, jak se to jmenuje. To je až tady dole někde. Já tam ještě nějaký ten úkol, že jo? Jo, tak jdeme. Vlastně to budu hrát jako nějak... Je to pěkný, že to je taková forma RPGčka v podstatě. Já nemůžu tady dolů? Nemůžu. Jedno stříbro je tam, jo. A tohle je dvojtak, že jo? Ne, není, já takhle jdu vrchem. A pak můžu jít. A tak se projdu.
To si moc nepomohl, že podpora, že to plní druhy. To nevím. To nevím, co to znamená. Jsem teda červenou. Tak, válečná stopa, zda něco přidáme. Nebo nepřidáme. No, ono potom, až člověk ty karty bude znát, tak asi to bude stíhat sledovat tu hru, ale teď vůbec nevím, co se tady kolem mě děje. Ajajaj, tam já jít nechci. Tam někdo dal, to jsem byl asi já. Ne, tam jít taky nechci. Kam já chci? Tak musím... Oh! Tam je to samé, tam je to samé. Tam jsem měl jít tam nahoru. Tohle je to asi nejlepší, no, abyste byli připraveni k tomu boji. Teď budu muset si vybrat buď to nepřítele, anebo nešťastnou náhodu, si radši budu nepřítele. 3-3, no děkuju. Ještě jsem získal, já jsem to nepřečetl, získal jsem jednu nešťastnou událost. Prince of Darkness jsem dostal, výborný. Umístí žeton. Teď když ten vývoj budu chtít použít, tak si prostě budu se vytáhnout tu kartu neštěstí. To, co máš jako jako podporu, musí splnit Tris? Aha, tak to je divný, ale... No nebudu si stěžovat. Já jsem hodil úplný nesmysl. Co je tohleto? To můžu... Jo takhle, to můžu změnit na to nebo na to, to mi nepomůže moc. Wow! No to vyšlo, vyšlo. To je rychlý, tohle na mě moc rychlý, já to nestíhám, co tady, no, co tam děláš, informátor, no. Takže počkej, tohle ta podpora. A mě to nedává smysl. To já mám utratit 3 fialové, ne? Nebo ona to má splnit. A ona dostane 3 vítězné body. Já to ne, nevím, nevím. Proč, když útoku jsem měl dost, tak proč bych si přidával útok? Ježiš, já tady prolezu úplně všechno. Já musím sem, že jo? Ježiš, tady zase neštěstí nějaký. Hoď 3x kostkami, až 3x. Pokaždé, když uspěj, získáš jedno červené, jeden červený zdroj. Jestliže neuspěj, ani neutrpím 2 zranění. Tak mám víc kostek, tak snad to vyjde. Tak už jsem jednou uspěl. Po druhé jsem uspěl. No, na ulož to je, no. Na ulož to stahujte, když to... Aha, tak to je zajímavý teda, že to je jako, že to je v koopu, takzvaně. Na co teda já musím...
Počkej, já až tady to hodím si ještě jednou. Uspěl jsem po třetí, výborně. Takže vlastně, když já to splním u ní, tak dostanu ty body. Jo, tak dobrý, tak já jen kliknu. Utrať tři červené. Aha, tady je to zamčené. Ale proč to je zamčené, když já mám tři červené? Ne. Nevím. Tohle musím ještě... Není to tady někde napsaný? Podpora. To jsem si teda vybral hru jen tak na jukačku. Teď to tady je 500 stránek vysvětlování. Jo, tady to píše, no. Podpůrné úkoly mohou být splněny pouze jiným hráčem. Wow. Aha, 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 opravdu, že jo. Ale jak to teda použiju? Já bych to tam chtěl mrsknout. Já mám, ne počkej, ona má pět červených, jo já asi nemám, to má ona pět červených. Jo, už jsem doma. Já mám dva červené, pardon, pardon. Tak už je mi to jasné, děkuji, děkuji Hagu, to jsem opravdu nevěděl. Zrada. Byla tam karta neštěstí, když jsem tam přišel, takže je tady zrada. Věřil si mu a on z tebe udělal hlupáka. Zničíš jednu ze svých karet štěstěny, jestliže nemá žádnou, utrpí zranění. Ne zranění, lepku. Získal si lepku, děkuju moc, no. Tak to asi to umístím třeba sem, je to jedno. To je mazec, tohle, já mu se zranění. Tak jo, takže počkejte, tak to já chci rychle červenou. Jo, takže musím stát vedle ní někde, jo. No, tak jednou to uděláme. Čistá oblast, a co tady to je za hajzlíka? Takže nejhorší je, že mi to tam hodí při trojce už tady ten hlavní zdroj. Je možné to teda splnit. To se pokaždé naplní o jeden, tenhle ten bod, nebo... To má maximální možný počet bodů. A že bych se tady nabumbal ještě. Kolik mám? Jednu akci. To schválně zkusím. Na to nic nedám. A přidalo mi to další. Výborně. To je para. Je to hezká hra. Je to hezká hra. Děkuji za tip. Gově a spol. Tak opět válečná stopa. A přibyla nám tady neštěstí, karta neštěstí nám tady přibyla, jo. Ale to už mi řešit nebudem, to bude řešit Tris třeba. Tris mě tady brutálně drtí, ale čím víc tu hru poznávám, tím více těším na tu další hru. Nic se nestalo, to má štěstí. To je jedna z těch nejkrásnějších karet neštěstí. A je to čistý. A proč tady je tady ten divočák? Opilý trpaslík. Vyšetřování. Jo, to je ten úkol, který jsem splnil. A dva zlatáčky, nebo dva zloté a jednu fialovou. Jinak ty zloté se použijí minimálně tady. Jo, nějaká námořní plavba, nebo co to je. A jinak ve hře pochopitelně standardně. A máme jednu akci, tak si dáme co? Dáme si vyšetřování.
Jo, vy vidíte, že to omezené vyloženě není, takže vždycky se můžete napít a přidat si tady nějaký ten bodík do té karty, abyste ji mohli častěji použít. Já si dám vyšetřovač, mě to strašně baví vyšetřovat. Takže teďka musíme jít do toho Brunkerlindu, jak se to jmenuje, to je tady. A, aby jsme splnili další ten vedlejší úkol. A ona už má teda, ježiš, jaký ona má úkol, ona už má druhý, ne, ona má první ten pořad. Kde získal takových bodů, to je zvíře. Ach, já jsem tak smutný z toho. Pohybující se skupiny dezertérů, cesty jsou čím dál nebezpečnější, jenom odvážní se nebojí vykročit za městské zdi. Umístěnou kartu neštěstí a jednou stříbrnou potvoru ve své oblasti. Vánice. Ledový vítr se přehnal přes noc, zanechal nepřekročitelnou vrstvu sněhu ledu po sobě. Opozdi se a každý hrdina ve té oblasti utrpí jednou lepku. Já budu říkat lepku. Jedno neštěstí, no. Takže já jsem získal další neštěstí. A víš, že jo. A ještě o jedno kolo se pozastavím. Ještě tady budu řešit potvoru. Pojď. Kikimora. Výborně. 4-2. Tak zaplať pambu za to, že máme právě tyhle ty kartičky vývoje. Kikimora mě nezabila. Haha. Má 5 karet vývoje a 2 karty. Já bych se na to měl podívat, co tam má vůbec teda. Válečná stopička, tak to je na příšeru. Ale hlavní úkol splněn. 33 bodů. Jo, na té paměti dokonce můžou přepadnout piráti, to je zajímavý. Tak co jsem obdržel? Ztratíš jeden, utrpíš. Já mám 5 bodů, jo. To teda... Tady, když tu hru streamu, tak jsem totálně marnej. Teď to prohraju o 50 bodů, to víš, že to umístím. A tady. No já musím jít do toho Bomberlinu. Nic se nestalo, dobrý, uf. Konečně se mi nic nestalo. No, má teda už druhý úkol tady za 8 bodů, tak to tam klesá lehoulince docela dost. Teďka už bych teda musel plnit ten její další úkol, že podporu, to znamená... Utrať modré, no to já nemám. Asi, a co ona tady má za karty? Osobní stráž. Opětovnému hodu jedné bojové kostky. Bude zničená. Má 2 karty tohoto, zrnka pravdy a moudrost přírody. Aha, získá fialový zdroj. Získá jeden modrý zdroj. Tohle to je docela pěkná karta. Je to tady zakroucené, já se tam nedostanu. Tak jdeme do Vizimy. Tady bych šel sem, ne, to bych musel okolo. Jo, tam se dostanu z Vizimy. To pěkná hra, pěkná, líbí se mi to moc. Tak už máme přípravu na plnění toho úkolu, teda prvního. Ale já dojdu sem, no, nejdřív.
Lože čarodějek, jo. Zjevení. Odložíš pivo a zíráš na zjevení ducha, zvěstovatele neštěstí a počátku temných časů. Odhalí vrchní kartu z každého balíčku vyšetřování. Jestliže to je karta neštěstí, bude uložena zpět, a tím, co ostatní budou zničeny. Já budu plakat. 4-3 troll. Tak jsem asi schořel. Co tady je za to? Začátku je štartit vytvoření. Jenom jednu kostku. Já jsem to neumístil, že ne? A jo, to ještě můžu teď. Já mám takový štěstí, to je neskutečný, úplně mi to vyšlo úplně perfektně. Ani jedna kostka nezůstala nevyužitá. Ale ty body teda to je bída. Jasně, jasně, to je pochopitelný, že čím víc bodů ten quest za něj dostaneš, tím je to těžší, no. Někdy je lepší asi zvážit lehčí quest, než brát těžší. No to je bída, ale... No víceméně už to můžu splnit, ale takže musím jít do Art Karaing. Se zbavím tady té lepky. Vezmu si toto. A karta neštěstí. Utrpíš, to si děláš srandu, ne? Zoufalství. Lidé si o to začínají šeptat a vymýšlet děsivé věci a ty začínáš pochybovat, zda dosáhneš někdy vítězství. No to začínám. Ztratíš 2 vítězné body. Poté hráš nejvíce vítězných bodů, ztratí taky 2. No tak to ztratí i Tris, ale pro mě to je fatální. Nejde zabít tvoji postavu, no, teď jasně, tak to by byla kravina taky, že jo. No by tak, nebylo by to zbytečný úplně. Jenom dostáváme tady ty nešťastná zranění, anebo tyhle ty lepky, pitomí. A všech mám příliš mnoho lebek na jednu hlavu. A já musím do Ardu, do Ardianka musím.
Abych na tu podporu jí tam sebral. A se napiju. Vyřeším to tady. 3-2 to jde. Jo, utrpím jedno zranění, výborně. Ještě před hodem. A když to, když úspěšně zaútočím za 3, tak získám jeden vítězný bod a jeden zlaťák. A neúspěch utrpím jedno těžké zranění. Výborně. Au. Jo, to já to tady umístím třeba. Ne, kam? To třeba sem. Já jsem zrychtovaný. Takže každá ta postava má nějakou speciální funkci. Tady píše hack, že trpaslík má dvě místa navíc, kam může uložit zranění. Která neomezují na akcích a ještě nešťastnou náhodu. No mám dvě znamení. Tak. Tak porazili jsme toho divočáka. Ještě jsem se nabil předtím. Já myslím, že mám docela dost, ne? Nabito 3-3. Tohle to se nenabíjí ani dokonce. Tohle to mám jednou, to mi nevadí. Dobrý. Jako upřímně, Tris má co dělat, aby splnil ten svůj úkol. Že ještě není nic ztraceno, ale asi i já budu mít co dělat, abych ten úkol splnil. Ježiš, proč já jsem takhle tady zamotaný? Počkej. Když půjdu sem... Dostanu sem... Jeden, dva, tři... Čtyři, pět. Měl se nešťastná událost. A kdeže je Tris? Ona je tady vedle... Ona je úplně někde jinde. Jo, je tady vedle mě, že bych tam na ní zaútočil. A ona půjde někam určitě jinam. Kdyby tam tak zůstala. Elfí přemístění. Naléhavá zpráva o těch užitečných elfských informátorů. Nikdo si není jistý detaily, ale něco velkého se stane v Dol Blataně. Získáš jeden fialový zdroj a mám úkol. Jdi do Dol Blatany a získáš jeden modrý zdroj a vytáhni si jednu kartu vývoje. To je dobré. Ale máme tady kartu neštěstí. Nebezpečí na každém kroku. Každým dalším týdnem se zvýší počet dezertérů a banditů křížící tyto cesty. No proto se mi to taky líbí, že tady neumřeš, že nemusíš čekat na ostatní, že jo. Prostě hrajou všichni, skončí hra, body. Dneska většina ale takhle deskovek je řešený. Prostě na základě bodů a všichni tím parem hrajou, že jo. No, někde to je, no. To je, což je docela blbý, no. Když dohrajete a pak čumí... dvě třetiny hráčů čumí potom dokonce, až ten poslední dohraje. Musíme umístit dvě příšery do svojí oblasti a do vedlejší. Počkej, do vedlejší... Tady, aha. Tady, anebo tady. To dám se, Matěj, sranda. A vyřešit. Já dám zase potvoru. 3-2. A když uspěju, tak toto srdíčko jde pryč. Ale když neuspěju, tak jedno dostanu. Tak pojď. To dáme. 3-2, výborně. Tomu já říkám hot a ještě znamení mi přišlo. No, ok. Výborně, tak to byl dobrý tah. No, rozhodně si umím představit. Ona sem ke mně přišla. Nechodník, ty, to je mrcha.
Já jdu za ní teda, já jdu za ní. Já jdu teda za ní, jo. Nevím teda, kam jsem vůbec chtěl jít, ale... Chci ten nápomocák. Fakt, že hele, je to tam? Bang! Výborně. A zbývá ještě jedna akce, no tak malinko jsem si pomohl, ne moc. Kolik mám bodů? 3, 3, 1. Tohle mě to asi nepálí. Já chci to vyšetřování ještě a... Zkusím tohle. Lži a pomluvy. Nádherná žena tě prosí, aby se pořádala se skupinou vojáků, kteří ji obtěžují. Po boji si uvědomí, že tě zprostě, teď jsem to chtěl říct, že ho využije. Taky že jo. Že ho zprostě využila a vtáhla do potíží. Opozdi se nebo bojuj. Nepřítel má ale 4-3. Tu. Já budu asi opozdím. Protože to nebylo úplně výhodný pro mě. Zase další příšera je ve hře. Taky super, že tam přibývají ty příšery a to neštěstí. Ne, ona mi taky doladila podpůrný projekt. To ona už dokončuje druhý úkol, já se tady již mudlám teprve s prvním. Předtím jsem dělal všechny tři dřív, než ona se vůbec probrala. Tohle nevím, jestli ti to vyjde, holka. Ale použila nějakou kartu, ale... Jo, opětný hod, ale i tak neúspěch, no. Já chci do Art Karajk. Jsem to zkomplikoval, ale... Ale to je vlastně na tři tahy. 1, 2, 3. A můžu jít vrchem. Já si bral asi modrou, těch mám málo. Kdyby náhodou. Bych měl dát, ne? 3. Jo, je to tam. Když hraješ víc lidech, tak se hází kostkami, komu padne nejvíc, ten vybírá první postavu a tak dále. To je taky pěkný, no. A mě asi roznese na kopitech, no, ale i tak si člověk zahraje. Já mám úplně tendenci ani nesledovat ten její postup, ale spíš se věnovat tomu svýmu. A už to jenom to mě baví, sama o sobě. Že plníte úkol, že nejezdíte jen tak po nějaké desce, jen tak... A, šiřválečnou stopu. Jak nějaký troubalík. Vezmu se modrou. Nevím, jestli dělám dobře nebo ne, nebo jo. Dám si vyšetřování. A dám si třeba červenou. Otáčení stolů. Viděl jsi, že tě přepadnou a byl jsi na to dobře připravený. Rychlým výpadem probodneš všech velitele, čím zároveň ukončí spiknutí, které tě sužilo po celé měsíce. Získáš jedno červené, hodně lidskými kostkami, pokud si uspěl, získáš jednu červené. O, tak výborně. Chci uspět. A ještě ztratím lepku. Znamení. Výborně. Nazdar veste, čau. Zdravím tě, kolego. Vyřešíme tady nějaký problém. Počkat, tohle je stříbrná. Já nevím, je to zlatá nebo stříbrná? Bronzová. Tohle je stříbrná, to ne, bez pochyby, ale... Tady si nejsem jist. No já vezmu tuhle stříbrnou teda, 3-2, no dobrá, to by se mělo dát.
třeba bych se trošičku nabít. Jo. S každou hrou mě to baví víc. No s každou, teď je to druhá. Ty ohal nás splnila úkol, to je potvora. Ty seš ale zlá na mě, já nemám splněný ani první. Ale to je tím, že streamu, to vždycky te... Počkej, mám už splněla třetí. To jsem dopad teda. No tak já jsem to měl dokončit jako první úkol, ale měl jsem tady dvojku, protože jsem měl o jeden bod míň, no. A teď to je brutální teda. To jsem zklamal největším stupni možným. Teď co dáme ještě jednu hru. A to trvalo hodinu, jo. Ježišmarja. Tak jo, já jsem na to koukal, co je v regionu a za to člověk asi taky musí koukat, no. Takže my jsme zkusili třeba Marigolda a tohle trpajzlika. Já zkusím Marigolda, když já se takový děvkař nejsem. Tak to dáme ještě jednou, no. Teď jsem teda totálně zlíhal. Ale zkusím si na to větší pozor. Teda schválně pojď, jo, já si teďka beru úkol, jo. To je 7, 19. Tohle to je 6, 22. O 3 body víc získám tady tou, ale já teď nevím, v čem ten Marigold je lepší. Které zdroje ho stojí nejmíň, aby získal ten hlavní zdroj? Předpokládám, že tady ten fialový. Já si vezmu tohle tu 16. No. Zbývají mi ještě dvě akce. Co si bral on? Taky 16. Potřebujeme 3 fialové, aby jsme ho podpořili. Ale to má 5-5-5. Aha. Úspěch má na tohle těch kostkách. Balíček úkolů. Červená fialová. A já to mám jak? 3 fialové, 5 modrých a 7 na červenou. Takže to mám pěkně zase pěknou vízu. A úspěch je tady ta fialová, nebo fialová, tady ta kostka. Speciální akce zpěv obdržím 2 zlaťáky. A cože má teda speciálku tohle? Provedeš 2 z tvých karet společníků. Až rozkaz, to ani nechci vědět, co to je. Tohle nebude sranda, pane Janda. Mám jít do Brokylon. To je tady. Jedna bronzová příšera. Tohle bude mazec. Znič jednu nebo více celých karet. Vytáhni 2 karty štěstí za každou kartu a to asi, jo, to si pak můžu použít, jo.
Bandita 2-1. Nazdar Klimhejne, čau. O, ze zpěti příkazu Sivredoa, no to je neskutečný. Tak málo kostek, to ne, snad ne. No tak to jsem prohrál. Ani jsem se nepodíval, co bylo za prohru, ale v země nic. Dvě potvory a jedno neštěstí. Asi teda vezmu asi vývoj. Epická balada, když jiný hrdina ve té oblasti porazí zlatou potvoru, získáš 2 body vítězné, a když stříbrnou, tak jeden vítězný, vás to vezmu. Tak bronzová vypadá takhle, spokám, a zlatá je tato, no, tak to tak nějak odpovídá. Neúspěch, spozdíš se, získáš jeden zlatý, když vyhraješ, no, tak snad jo, pojď na. Jo, vyšlo to. Ne, nevyšlo. A tady můžu hodit ještě jednou, jo. Počkej, tyhle když po... Ne, počkej. No, tak nic. To jsem trošičku minul. Ale stejně by mi to hodilo tou druhou kartu, kostkou, takže bych asi to prohrál. A, tak si zahraj počítači. Vedlejší úkol je dojít sem pro něj. Taky musím koukat na něj. A vítězná lokace je tady. Ale musím najít 2 modré a 3 fialové, jo. Hrajou pěkně, ale teď vůbec se tuším, co mám dělat. Nebo tuším, ale... Úspěch, zase zlaťák, neúspěch, držíme zranění. Ale neúspěch tady v tom bránění, takže... Mám malo kostek, ale bylo to už není taková sranda jako předtím. Výborně, ale teď to dopadlo. Stali jsme zlatáček. Já jsem si vzal tohleto.
Já bych totiž strašně rád ho vytrojil s tou fialovou, ale je strašně daleko. No, kdybych šel sem. Dáme si vývoj teda. Tři útoky, jo. Ty jsi to viděl? To nedává ani náhodou. Ohoho! Jo. No tady bylo hodně důležitá, to je pravda. Trpaslíčku, zůstaň tam ještě. Tak, to je ono. Ne, to je blbec. Na jedno stříbro se necítím, tak jdu sem. Dáme si jednu vyšetřovačku. Ty jo, červený sleď, strávíš několik dní přesváním popela a trosek, než si dobíš, že to, co hledáš, to vlastně nikdy nebylo. Takže buď to se opozdí, nebo to je červené. Jako nemyslím lahvinku červeného, ale tak asi opozdím. Já neznám skoro nic jagu tady z toho. Ale že ze štítu udělám štít, to je zvláštní. Já to nestíhám, co on dělá. Jak to mám poznat, jak to mám hrát, když nevím, co tam dělá. Myslím, že se někam uteče. A on jde do toho Karen Morenu, určitě. Jo, tohle ten fialový štít, jo. Takže to přemění vždycky meč ve štít, jo. Stůj! Tak, a nic nehýbat se. Takže tohle to promění štít v, teda, počkej, tam, meč ve štít. Nebo cokoliv, to je jedno. Nejvedlejší úkol. Počkej, já ti to seberu. Teďka ženu zatím, abych mu to tam vytal. Doufám, že mi to sebere jako ten hlavní zdroj, ale já doufám, že jo. Tak, tady můžu utratit, výborně. Taky vedlejší úkol splněn. A jedna akce, já zkusím ten zdroj zase.
Ale teda moc zlatých nemám upřímně. Tady jde všechno o penězích. Marigolde, ty mě začínáš tvá. Oh, taky medvěda. To jsme asi... Musím uspět v obraně hlavně. No, tak to jsem neuspěl. Jo, uspěl. Zbytek mě nezajímá. Tak jsme tohle využili, Hágo, velice správně. Tak, teď tady uděláme dvě akce na jednou. To znamená podpora. Tak. A jestli se nepletu, tak tady máme ještě toto. Tak, další okolo splněn. A teď můžeme jít do Brooklynu. No a nemůžeme, já nemám tohleto. Já nemám nic vlastně. Potřeba peníze, dejte mi peníze. Pár nečekaných informací. Nemůžeš věřit, to vážně řekl, na veřejnosti není vysvětle, pokud se to kartu projí schopnost. Cenné informace. Jedno zranění, pokud se neubráním. Se neubráním, no. To dáme sem na tady tu nožku a ukončit tak. Tak teď jsem sice splnil spoustu vedlejších úkolů a podporu, ale v podstatě nic nemám. My nikdo nic nemáme. Potřebuje pět bodíků na to, aby splnil úkoly. Já potřebuji kolik? 10. Takhle, on 10, já 10. Tak tam jsme na tom stejně. No, tak jdeme, no. Počkej, já nejdu zase. Rozhořený dav. Já se opozdím. Hraj na loutnu. Teď se na ní zahrál jako divočák. Tady to jde jak zrychlit na pětinásobek. Bohužel to jde zpomalit, což mě docela mrzí. Tyjo, to je ďábel. Jak to dokázal? Úspěch. Vždycky teda zamezím tomu pohybu asi, ale předtím to šlo se hýbat. No rozhodně ještě pár her na to, abych se začal trošičku orientovat. Se mi to zdalo až jako docela lehký, ta první hra, že jsem opravdu obodík. Jo, fakt, že se nemůžu toho pohybovat, jo. No, tak jo, co. Opozdi se utrpíš, tyjo, to je mazec.
No tam dát ale můžu, ne? To se budu moc hýbat, když tam mám to neštěstí. To můžeme dát spolu, ale dneska určitě už ne. Dneska už je dlouho. Ne, nechceš mi tam ty fialové dát, že? A kam ty máš jít? Do Eladaru? Ale ty ještě nemáš ty suroviny, že jo? No já taky ne. Jen tak mezi náma dvěma. Ještě jednou mi řekni, kolik potřebuju. 7 červených, jo, no to je mazec. No tak tady si vezmu červenou. Teď tam teda nešťastná událost, ale to se nic dělat. Proč mi bereš ty body? Proč? A to je ale taky zoufalá hra pěkně. Už má splněno, že jo, jeden. Jeden ten zdroj. Jeden má splněný, tady ještě 3 a má to. Jak to, že nás tak courám zase? Já taky pořád stojím. To přece nemůže ale použít, ne? Zničí jednu nebo více celých karet. To jsou které karty? Ajaj, tady nějaká fiflena. Novinky o staré přítelkyni. Během toho tahu zahraj tuto kartu k odležení jednoho červeného, modrého, filového zdroje. Také utratíš 2 zlaté, získáš další zdroj. A přítel Dria, když provedeš přesun, zahraj tuto kartu pro přesun do jakékoliv lokace. Stále obdržíš stopy v místě příchodu. Ale pro mě asi důležité teďka tohle. Já jsem dostal 2, tak dobrý. Tady teda z toho Marigolda jsem úplně vyřízený. Tak, ještě potřebuju 4 červený. No, to není to žádná sranda, hoši. Nic se udělal, že jo, v podstatě. No, je to takový ze strany na stranu, ode zdi ke zdi. Je to jak Gremlins, kromě to začíná připadat. Stačí už jenom jediný zdroj a už může jít na hlavní úkol. To byl ten úkol. Na hlavní. To je ještě vedlejší. Má ještě úspěch. Tak už má hotovo, nebo nemá? Ne, nemá. Tak proč jsem si myslel, že dostal? Třeba ještě červený zdroj. Ne, počkej, to byl on. Ten dostal, že jo? Oh!
kam že on jde? Do Eladaru. To má kousek. Oh, já mít zase krizi středního věku. To já mám ještě tohleto, ale to je k ničemu, dokud tam mám červené. Ježišmarja. Je to divočárna. Pak jdu sem. Ještě potřebuju tři, teď ještě tři. Prosím, dva štíty. Dobře, stačí jeden, stačí jeden. Pak. Jasně, že vedlejší nemusím plnit, no, ale tak každý bodík dobrý, že jo? Protože oni jsou to lišáci. Ti říkám, ona mě uhlala na vedlejších úkolech, ta v té první hře. Se zbláznil, protože udělal takových tahů, měl tu kartu teleport nebo něco takového. Dej mu, upíre, dej mu. Ježišmarja. Já nevím, co tam děje teďka v tuhle chvíli, to je jediné, co mě mrzí. To nemůžeš dát, člověče. Zoltánovi vtipy, to už já jsem Zoltán a mám hodně co povyprávět o profesích, obchodník, lodní podíl a tak dále, blablabla, historky, blablabla, vyber si stopu, wow, je to tam. Dobrý, dobře to dopadlo. Já vybral si plusku a pak šel dvakrát, jo. No jo, no. No je potřeba si každou tu postavu odehrát, aby člověk se to naučil, no. To je jako... stříbro jsem, jo. No, tak jo. Jak to, že má zase ta druhý okolo za 16 bodů zase? Au. O, oh, úspěch, úspěch, jak to dělá? To se musím taky naučit. Tak a konečně splníme úkol tedy. Naději se přátelé navedete do těch pochopení, tak výborně. Kartu štěstěny. Během boje utrať jeden zdroj z tvoje karty kopitovanou hodu jedné bojové kosky. Jsou tam tři body, no tak dobrý. Ještě jednu. Informátor, během toho tahu zahraj tuto kartu a utrať až tři nebo tři zlaté. Ejo. Jak to, že já mám za 8?
Tohle to je 9-17. A tohle to je 16. Asi zkusím tohle. Mlidé z Oxenfurtu. Tak, vedlejší kol splněn hned. Hned? Hned. Hnětl se mi. Válka před tým Prahem, rozšiř válečnou stopu, tak to mě zase tak nevadí, to může odnést dokoliv z nás. A ukončit tak. Dám tam dvě karty, které jsou aktivní. Já se teda podívám, co on potřebuje. Třebu tři červený, abych z něj něco dostal. Jo, tady už to vidím. Potřebuje teda... Tak, má jeden z 9 z 10 zdrojů, takže mu chybí ještě 9. Mám tohle to naklikávat, jestliže se opozdí, zahrají tuhle kvihnutí opoždění. Jo, taky nějaké penízky má. Vedlejší úkoly, dva modré, dva fialové, tak to se trošku spozdí. A podpora utrať si červené, to je něco pro mě. No. A já potřebuju ještě tady ty modré a maximum fialových. Další zlaťák si vezmu. Já teď tu kartu chci využít. Zaplať pambu za medvěda. Zat mi to zase vyjde. Vyjde. Dobrý. Pohoda. Tak mě nebolí ten medvěd. Ale je mi divný, že má ten druhý úkol za to, za takovou gardu. V podstatě nemám šanci ho zrychtovat. To mě strašně zlikviduje. Tady máme na vyřešení. Je, zase pod tady toho je. Aha, to jsem si pomohl. Please, děkuju moc. Marigon to je jaký obranář, no. Ten se spíš jenom brání. Nějaké to vítězství asi moc nepřipadá v úvahu. Neutratil za ten vedlejší úkol dva fialové. Kamže mám jít? Do Oxenfurtu. Oxenfurt je kde? Tady. Abych se mohl na ty vedlejší úkoly vykašlat a my nemám splněný.
počkat, vyměnit co? Zlato za zdroje? Tohle, abych to mohl stihnout všechno. To musím říct, že se mi to teda líbí hodně. Tohle si nech, to nepotřebuju. Když naskočím sem, tak to můžu splnit ten vedlejší úkol a... Akorát, že on prostě 16 bodů udělá, jako prd. Má 29 bodů. Jsi to sebral! Takže Heagu, děkuju za tip, výborný, výborný je to, opravdu výborná hra. Neustále člověk musí přemýšlet, teď ještě kdybych stíhal, aspoň kdybych vzal ty karty a věděl, co hraje protivník, tak by to bylo úplně super. Jako můžu se podívat, že jo, můžu se teďka kliknout a podívat se, co má za karty, jo, ale to, co si nalíze, to stejně nevím, co z toho z kapucí. Kdo ví, kolik tam je karet? Teoreticky, kdybych se teďka vybral modrou. Tak. Splním tohle. A splním tohle. Tak to je super. Kartu štěstěny, chutné jídlo. Tak bych si dal, no. Už mám docela hlad. Večer plný dobrého piva a chutného jídla ti poskytne nový pohled na věc. Během tvého tahu zahraj tuto kartu k odstranění. Jo, jednoho zranění lehkého, jedné nešťastné karty z toho hrdiny. Když takhle utratíš jeden zlatý, můžeš odstranit jedno těžké zranění na místo toho lehkého. No, to je taková sláva, to není. Ale hele, já tady mám taky 16. Ale dosti náročnou, to je 7, 10 a nebo 6 zdrojů. 8, 16 a tohle je 21. Ale tohle budu mít podstatně dřív. Baborať. Je to o 4 body, nebo o 5 jsem říkal. Když splním ty vedlejší, pozor, ale počka, 3 červené. Utrať 4 zlatý, to by mělo být bez problémů, vezmu si tohle. Protože hned tady splním vedlejší úkol. A hned můžu jít dál. Tohle to nechci, a co je tohle? Jeden fialový a 2 zlatý získám. Potřebuju? Nepotřebuju. Třeba když vytáhneš kartu, vyšetřování z hry tu kartu k odstranění všech vytažených karet bez jejich provedení. No. Sice si nejsem jist. Mám takových karet krásných. Dobrý, dobrý, dobrý. Vyřešit. Medvídka, děkuju. Nazdar, Magnáte, 111. Zdraví tě, zdravím všechny diváky a vítám vás u tohleto, jak jsem zjistil, velice kvalitní hry. Rozhodně každý krok může
být cestou do propasti nebo naopak. Ne, myslím, že jsem udělal dobře s tím 8-bodovým úkolem, ale snad jo. Já utrpím, on uspěl, takže já utrpím zranění. Ti do... Dej se někam projít. Jo, pokud neuspěju, musím hodit kostku. Tak doufám, že mi to vyjde. No, asi jo, ne? Jasně. Haha! Tak počkejte, takže co potřebuju? Potřebuju 6 fialových. A 3 červené, abych splnil tohle ten úkol. Co je tady? 3x stříbro, 1 bronz a 1 nešťastná událost. Já bych chtěl ty červený, ale tak jdeme sem. Máme vyšetřovačku, ještě 1 červenou. Poraž bronzového nepřítele, to by mohlo být dobré. Vyřešit, pojď bronzáček. Tak. Teď mám skoro pocit, že to jako funguje, tak jak má. Jo, jo, funguje. Porazit, já jsem vlastně neporazil, já jsem se ubránil. Já jsem to neporazil vlastně, no, tak to bude asi problém. Úspěch, úspěch, jak úspěch, úspěch? To neznám. On se zachránil před zpožděním. Lišák jeden. Psem svým vedem. Děkuju. A mi může dát podporu, šmejt jeden. Ale počkej, potřebuje to ke svojí akci? Potřebuje. A on už má oboje. Buď to mi dá podporu a získá teda víc bodů, nebo půjde rovnou na hlavní úkol. Ale já mám 47 bodů. Lišáku jeden. Já se tomu asi nebudu bránit. Já jsem vlastně jenom jednu akci kvůli tomu zpoždění. Co kdybych tě porazil? Tak bych dostal toto, ne? Kde to tam bylo? To tady bylo někde? Nebo to jsem už dostal? Kde to bylo? Koukám, se mi to splní. Nesplní. Oh! Ne, ne, dobrý. Žijeme, pořád žijeme. Nazdar šipito, čau. Mám se nenápadně na záchod, lidičky, tak do... Tak co se tady stalo? Došlo k něčemu? Děkuju. Děkuju, to já si ho umístím rád, no. Budu potřebovat zpěv. A jako chtělo by to, no. Upřímně skoro neužívám ty karty, které bych měl používat při soubojích, protože nemám peněze. A na ten vývoj to dám.
Tady je to nebezpečné. Co když půjdu sem? Oh, nešťastná náhoda. Tak to taky nebezpečné. On už si jde pro tu výhru. Lišák jeden. Jsem doufal, že mě to, že mi tam dá tu podporu. Ale on ne. A jdu na to neštěstí. Třeba to nic nebude. To nic nebude. To je prostě brnkačka. Co potřebuju? Chci tohle tu trojku. To je rozhodování tohle. Ach jo, tak se vás pozdíme. Tak co to teda znamená? Teď jsem se nespozdil. Nic se nestalo, výborně. To je dobré. A myslím, já si tu kartu neměl takhle používat, že jsem to asi využil nebo nevyužil naplno, ale potřeboval jsem to zkusit aspoň. Já zkusím prolézt na místě vyšetřování. Získáš jen červené. Můžeš se opozdit, když odhalíš pět karet z jednoho balíčku vyšetřování a vybereš si jedno na provedení. Tak, další úkol splněn a teďka musím jít do Sherwoodu, nebo jak se to jmenuje, Sharwavedu. Doufám, se pohybu úplně někde jinde. Kde to je? Děkuji, nevím to jistě, ale děkuji ti za follow. Vítejte, praktikante, nevím jistě. A doufám, že se přidáte do Mordparty. Ale já jsem slepý, já nevidím tenhle ten Sherwood. Jo, tady. Jsem slepý. Ale já jsem kousek od toho. No počkej, teď já nemám vůbec přípravu na hlavu. No jo, tak to si ještě počkáme, lidičky. Děkuji i Drzy Hlavovi za follow. Pěkně krásně s dvojitým V, to se k této hře hodí. Děkuji, děkuji, pane praktikante Drzy Hlavé. Vyřešit. Válečná stopa. Dobře. Ok, jo. A tohle ten divočák už se tady bude plnit, že? No jo. Splnit si úkol. Hele, on ještě ztratil dvě BV. Myslím si, tohle je dobrá karta, ten Vesemír. Nechci lhát.
Ale ta kostka byla na hraně, já to viděl. Ten je drzej. A on to vesemíra použil hned. Sakra, já už nevím, co to dělal ten vesemír. Ale docela se mi to líbilo. Dva úkoly má dokončené. Já mám taky dva, tohle je třetí úkol. No ale já už tam toho moc nenahrabu, že jo? Sakra. Získáš jeden fialový, výborně. Běž do Rivi, běž na Riviéru a dostaneš další. Vyřešit. Jedno zlaté ve té oblasti, 4-4, Dagon. Před hodem odstraní ti jednu tuhletu nabíječku z tvojí karty vývoje. Úspěch, získáš dva vítězné body, neúspěch, utrpíš dvě těžká zranění. Wow. Fuj. Potřebuje... Sakra. Tři dvojka, to nedá, to nedá. Neúspěch, utrpí těžké zranění. Pojď, nedáš, to nedáš. On to dá. Ty, on to dá, úspěch, úspěch. Ten mi dává čočku. Já se tady brnkám na svoji gitáru a... kterou jsem koupil kvůli tobě. Jedno zlato, tak to nevím, jestli zrovna chci jedno zlato. Jako Marigold. A můžu dát jenom vyšetřovačku, ne? Tady. Na fialovou. Oh! Tady to je přímo pro Marigolda, protože Talis je tady. Jistě mohou problémy světa počkat několik krátkých exotických okamžiků. To je prasák. Přátelé, Marigold je prasák. Ale umístí jednu nešťastnou kartu, nebo kartu neštěstí. Nešťastnou kartu, já jsem tak nešťastná karta. Jednoho bronzového nepřítele, jednoho stříbrného. Do jakékoliv oblasti. Ale jestli si Marigold odstraní také všechna poškození, ta menší zranění a lepky z svého obličejové části. Kam to můžu dát? A to nám přejde ten showman. Hlavně to nedá do Sherwoodu. Kdeže ten Sherwood? Jo, tady tamhle. Krásně, krásně. Ale nic to pro mě nevyřešilo, že ne? A jdu sem, já jsem odvážný chlapec. Zloutnou střapec. Ostraní lepky, zvané budík. Tady jsme dali tři meče, tak bychom dostali vítězný bod. Ale zase nebudu tak hamtat. Nazdar maso jede, čau. Bolest kloubu. Kolik má peněz? Tři. Třeba by nezískal. Nemůže použít kostku. A má tady trola 4-3, tak to se na tebe zvědavý. Neúspěch, neúspěch. Škoda, jsem si nevšiml, co mu to dělá, ale dělám to hodně. Předpokládám, že se nebude moc přesouvat.
toho. Já bych mohl teďka zneužít. Morálně, jakkoliv jinak. Jsem asi nechtěl přímo, no, ale... No, tady se nám to začíná pěkně. Jo, může se, jo, počkej, on má ty dvě místa na tohle. Jo, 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 to je ono, jak to říkal Heak. Takže se může pohybovat. Jsem to zaměnil tady s tím. Co tam blází s těma kartama? 4-3, pojď. Jo, jo, já už jsem si toho všiml, já jsem si to neuvědomil. Je toho na mě, je to na mě moc informací za dvě hry, vlastně za tři. Neúspěch, neúspěch, hochu, tady to ale vypadá s tou špatně. To jsem ani nepoužil toto. Ani není potřeba snad. Jak si cuknul a najednou jde pomalu. Madame Carol. Musíš uznat, že Madame Carol a ty máte spoustu dobrých společných přátel. Během toho tahu zahraj tuto kartu, aby ti ostatní hrdina dali po jednom zdroji. Když najdeš tři zlatky, zvol jeden zdroj získání od ostatní hrdinu. Čili, proč to mám zvolit? Co se stane? Jej! Hra skončila! Jej! Hurá, konečně první! zaplať pámbu za ty dary. 59 bodíků, trpaslík měl 50. Úkoly splněny 3, tady. Já taky radost, já konečně radost. A jistě dokonce můžete i přehrát, ale nevím, jestli tohle to chci vidět znova. Tak jo, tak tady jste viděli hru The Witcher Adventure Game. Je teda fakt, že jsem nestihl úplně časově tuhle tu hru odstreamovat, protože dneska končila sleva, která by to bylo za cenu 1,5 eura, což je úžasná cena. A tak já vám děkuji, tak dnešní stream teda skončí a uvidíme se možná zítra, pozítří uvidíme, jak mi to vyjde. Tak se mějte, divočáci, já vás ještě někam asi pošlu. Nemyslím tam, kam si myslíte teď vy, ale jestli tady někdo, třeba Dr. Z nehraje, ano, 1800, no tak rozhodně Dr. Z, tak počkejte, já vás tam pošlu. Tahle hra je boží, mimochodem, takže jestli zase bude fakci, tak neváhejte. A nebo ona není možná drahá ani takhle... To je klasice, kolik stojí? 10 euro? Si nemyslím, že je velká cena. Děkuji, já se budu opatrovat, taky se opatrujte. Zatím ahoj. Já jsem to napsal dobře. Tak jo, mějte se, čau.